Německým inženýrům společnosti IGUS se podařilo sestavit rychlejší vozidlo než českým studentům. V unikátním porovnání sil, které se odehrálo v areálu litoměřické firmy Henlich, soutěžili konstruktéři německého strojírenského gigantu firmy IGUS se speciálně upraveným vozidlem Smart proti formuli studentů pražské ČVUT. Akce měla i charitativní podtext, výtěžek ze sázek na jednotlivá auta v celkové hodnotě 2000 eur si odnesli zástupkyně hospice svatého Štěpána v Litoměřicích. V závodě se proti sobě postavily dvě netradiční vozidla. Na české straně šlo o formuli studentů Českého vysokého učení technického v Praze, kteří ji sestavili pro loňský studentský závod. Jednalo se o speciální elektromobil, který vyvine maximální rychlost 140 km za hodinu a 100-kilometrovou rychlost dosáhne za 3,6 vteřiny. Na německé straně se představilo speciálně upravené vozidlo Smart, do kterého inženýři firmy IGUS vložili místo standardních kovových součástek plastové, především kluzná pouzdra. S vozidlem pak bez jediné poruchy objíždějí celý svět. Téměř na konci své cesty se zastavili také v České republice, kde změřili síly s projektem českých studentů. Závodní trať byla opravdu velmi krátká a konstruktéři z Pražské univerzity přiznali, že měli na startu bohužel problém s rychlejším přepnutím trakce a trochu zaspali. Nicméně dlužno dodat, že němečtí inženýři opět všem dokázali, proč jsou považováni za světovou extra třídu. Výrobci obou automobilů se po závodě svá vozidla vzájemně pochválili a všichni zúčastnění svorně připomněli, že nejdůležitější na akci byla podpora litoměřického hospice. Firmy IGUS a Henlich společně darovali celkem 2000 eur. Dalšími několika tisíci korunami přispěli i diváci závodu, především zaměstnanci firmy Henlich. Záznam z celé akce a netradičního závodu můžete v regionální televizi sledovat o nadcházejícím víkendu.